Tak, přeju vám krásný den a dnes jsem pro vás připravila rozhovor s Janičkou Vinopanovou, která prošla kurzem školy života. Moc tě tady vítám, Janí, a děkuji ti za to, že jsi přijala mé pozvání. Ahoj Aničko, já tě zdravím všechny diváky a děkuju za pozvání. Tak, Jani, já bych se tě chtěla nejdřív zeptat, co vlastně bylo tím důvodem, proč jsi do té školy života šla, co vlastně tě k tomu přimělo? Já si to přesně pamatuju, tohle období, to bylo vlastně období, kdy jsem končila mateřskou dovolenou se svým prvním synem a šla jsem zpět do práce a měla jsem pocit, nebo on to vlastně nebyl pocit, měla jsem takový strašně stereotypní život. Ráno do práce, do školky, z práce, zase ze školky, hřiště, večeře a bylo to takové pořád dokola. A říkala jsem si, ty brďo, to prostě, já nechci žít takový stereotypní život. Takhle to prostě asi nemá vypadat. A jednou jsem měla autobusem a slyšela jsem takové mladé studenty, jak si povídají, jak ten odmaturuje, pojede do Anglie, každý prostě nějaké ty své plány. A já jsem jenom seděla smutně v tom autobuse a říkala jsem si, teď já jsem taky měla plány. A měla jsem prostě takový pocit, že když mám to dítě, musím říct teda vytoužené dítě, že vlastně Tobiášek byl vymodlený, jak kdyby prostě ten život najednou pro mě skončil, že už jsem ta zodpovědná máma, už nejsem prostě ta Jana, taková ta, která prostě může tam a že prostě tím, že mám tu práci a to dítě, nemůžu dělat nic víc. A právě já jsem se vždycky každého ptala a já říkám, hele, a vám to takhle jako vyhovuje, protože moje kolegyně třeba dělali 30 let stejnou práci a já jsem z toho byla úplně vyřízená, že bych měla to samé dělat 30 let, starat se o to dítě, dívat se, jak roste, super, ale já prostě se upozadovat. A všichni mi jenom říkali, hele, že jsem prostě sobecká a co bych jako jinýho chtěla, máš přece super toho chlapa, máte ten bejvák v Praze, máš to dítě, tak jsem si říkala, jo, asi mají pravdu. Ale vnitřně jsem se cítila taková strašně prázdná, taková, vlastně jsme se i hádali doma hodně s manželem, protože nebyla jsem spokojená. A já jsem vlastně tohle všechno přenášela domů. Takže jsi ztratila takovou tu radost ze života. Ano, přesně tu radost. A jednou si vlastně pamatuju, jak na mě vyskočila reklama na Facebooku Škola života pro dospělé. A přesně se tam popisovalo, chybí ti radost v životě, nevíš, co sama se sebou, přihlas se do školy života. A já jsem si tenkrát říkala, hele, to by přece mohlo být ono. Můžu to zkusit, třeba mi to něco přinese. A musím říct, že já jsem vlastně navštěvovala školu života 1 a školu života 2. Vždycky to vlastně trvalo 10 měsíců a bylo to naprosto skvělé. A bylo to nejlepší rozhodnutí mého života. A já si myslím, že tohle by prostě za mě měl absolvovat každý člověk. Takže já jsem úplně nadšená. Takže to naplnilo tvé očekávání? Naprosto. Najednou prostě byl někdo, s kým se mohla sdílet ty své pocity a ty terapeutky vlastně, ty a Barča tenkrát, vy jste mi vlastně říkali ano, že je to prostě v pořádku. Není normální se cyklit jakoby v tom kolečku a fungovat jako robot, ale že prostě i já mám duši, mám nějaké city a vlastně, že i já můžu objevovat samu sebe, dívat se hlouběji do sebe a vnímat tu radost v životě vlastně v každém věku. A že v každém věku můžu se učit novým věcem a že nemusím dělat pořád 30 let to samé dokola. A pro mě to bylo fakt naprosto úplně perfektní zjištění. Že nejsem divná, nejsem sobecká a že je to úplně super, že můžu chtít do toho života víc. Takže za mě topka.
Jo, takhle když to vyprávíš, tak to vypadá jako taková úžasná cesta. Bylo tam ale něco, co třeba bylo pro tebe náročnější zpracovat, nebo něco, co třeba se ti úplně nechtělo přijmout? Ano, jsem tady. Jo, A super. já si naprosto přesně pamatuju svoji první návštěvu. A to jsem opravdu nevěděla vůbec, do čeho jdu, že existují nějaké energie, vlastně protože metoda jich je práce s energiemi. A tenkrát vlastně, když jste se nás ptali vlastně, co si v životě nejvíc přejeme, tak já jsem tenkrát vlastně dělala kosmetiku Tiande. A pro mě to bylo jasné, jak chci být prostě ředitelka Tiande, prodávat tu kosmetiku a to by mě bavilo. A vy jste mě obě s tou Barčou řekli, ty chceš druhý dítě. A já jsem z toho byla úplně zaražená. Myslela jsem, že už na tu školu v životě nepřijdu. A říkám si, druhý dítě, já přece nechci druhý dítě. Já konečně jsem dala do školky to jedno dítě a teď, když se jako můžu na chvilku zaměřit sama na sebe, že bych měla druhý dítě, ale vlastně nikdo mě do něčeho netlačil. Bylo to vlastně jenom takové zvědomění, kde se vlastně i v těch energiích posunuli vlastně, že se to tam nějak pročistilo a nechalo se to dojet. A vy jste mi tenkrát řekli kouzelný slovíčko, jenom to připust, že by to tak mohlo být. A mě to vlastně uklidnilo, že jsem to jenom připustila a nechala jsem to plynout. A Ano, já dneska... ti do toho vstoupím, že Ano. my jsme vlastně jenom navnímali ty pocity, které ty si v sobě hodně hluboko potlačila, protože ty si přišla s jasným rozumovým záměrem, takhle mám svůj život nalajnovaný, ale my, když jsme navnímali tu tvou energii a to, co ty máš uvnitř sebe, i když to bylo schované, tak prostě metoda jich je úžasná v tom, že i když to my rozumem potlačíme, tak stejně ten vnitřek jako to, po čem ta naše vnitřně toužíme, tak prostě jsme schopni to navnímat, tak my jsme vlastně jenom zvědomili to, co si ty v sobě potlačila. Že nebylo to, že jsme si vzali křišťálovou kouli a řekli, tak teda ty tohle, ale v podstatě jenom jsme ti zvědomili to, co ty si v sobě potlačila a vlastně když se to z ty skříňky vytáhlo ven, tak ty si mohla s tím začít pracovat. Ano. A já si úplně přesně pamatuju, jak jsem si řekla, dobře, tak já to prostě nechám být a uvidíme, jak se to vyvine. A jenom jsem tenkrát říkala, bože, jestli mám mít druhé dítě, tak mi prostě dej znamení. A fakt jsem od toho odstoupila, mezi tím vlastně proběhlo několik lekcí, já vím, že to setkávání bylo jednou měsíčně a pokaždé se vlastně řešily jiné věci. A já mám kamarádku, která vlastně v tu dobu měla miminko. A její starší syn je stejně starý jako můj Tobiáš, ten první syn. A my jsme byli v dětské herně a ona si to mimčo takhle dávala do toho nosítka a mně to prostě došlo. Já prostě to druhý chci. A jak jsem si to zvědomila, to bylo tak rychlý, že já jsem do 2 měsíců otěhotněla. Musím ještě říct, že s mým prvním synem mi to trvalo 5 let. Ale když se odšpuntovaly opravdu ty energie do 2 měsíců a dnes mám prostě úžasného druhého syna Matyáška, je to naše zlatíčko a vlastně já jsem strašně vděčná, že ho máme a že jsem vlastně do té školy života mohla vstoupit a že se mi vlastně takhle rovná celý život. Jo, je pravda, že bylo úžasné pozorovat tebe, jak se to mění, jak se ta Janička z ty hlavy přesouvá do svého srdce a jak si dovoluje vnímat tím srdcem, po čem opravdu touží. Pro mě jako pro lektorku to byla úžasná zkušenost, protože a je to vždycky takhle s každým človíčkem, protože jak vlastně třeba jsme tou hlavou nějak nastavený a máme nějaké představy, které ale nejdou z toho srdce, ale z ty hlavy. Takže je to úžasná cesta pak, jak ty lidi začnou vnímat sami sebe. Ano. Jani, můžeš srovnat, jaký byl tvůj život třeba předtím, než jsi poznala tu metodu jich, nebo před tou školou života a jaký je teď?
s tím, co teď víš? Tak vlastně, jak už jsem to zmiňovala na začátku, já jsem prostě nevnímala radost v tom životě, vnímala jsem se jakoby strašně sama a měla jsem hrozné strachy. Mám pocit, že se o mě vlastně pokoušely i panické ataky, ale prostě ten život byl v takové strašné složitosti. Všechno byl problém, nedokázala jsem vlastně se zastat sama sebe a bála jsem se vlastně komukoliv říct svůj názor, protože co by na to řekli, jak bych vypadala, že jsem se jakoby hodně hodnotila a posuzovala. A mezi tím vlastně, protože vlastně školu života jsem začala navštěvovat v roce 2017. A hrozně mě mrzelo, když nám pak končil i ten druhý ročník. A já jsem začala vlastně hledat dál, protože jak se jednou dá člověk na osobní rozvoj, tak prostě už nemůže přestat. A já jsem pak vyzkoušela vlastně všechny kurzy metodiích, automatickou kresbu diagnostickou, pak tam byl channeling a pak jsem nakonec vstoupila sama do terapeutů, že budu vlastně dále pomáhat sama sobě. A přitom je úžasný pozorovat, že nepomáhám vlastně jenom sama sobě, ale že se v tom veze celá rodina. Nám se neskutečně srovnaly vztahy s mým prvním synem Tobiáškem a s mým manželem. Musím říct, že vlastně svýho syna Tobíka, že to bylo takové celé vlastně mateřství, takový očistec, kdy já jsem vlastně nevěděla, ať jsem si toho syna přála, do čeho jdu. Bylo to v takové těžkosti, nikdo vám prostě neřekl, na co se máte připravit, že to opravdu není procházka růžovou sadou a musím říct, že mě to hrozně jakoby semlalo. A co nejvíc se u nás projevilo to, že on mi pořád marodil. Byl pořád nemocný. A já už jsem to měla jako mantru. Kamkoliv jsme měli jet, na dovolenou nebo na výlet, kamkoliv jsem se těšila. Prostě on mi marodil. A já už jsem to brala jako samozřejmost. A vlastně i naštvaný na něj, na sebe, že dělám něco špatně. Že já jsem jakoby i bržděná vlastně tím synem. A takhle jsme se v tom pořád cyklili. A vůbec mi nedošlo, že vlastně, když hmotním něco se strachem, tak to vlastně vysílám. A že se mi to pořád vlastně vrací a vrací. Takže on jenom vyslyšel to, co já jsem prostě si myslela. Jestli je to takhle srozumitelné. A u něho vnímám tak strašně velký posun z toho, protože tím vlastně, že se posouvám já a ten vztah vůči sama sebe, tak se rovná i ten vztah mýho syna. Protože on mě jenom nasával ty energie, to, co já jsem vydávala, tak on mi nasavoval jakoby to zrcadlo, na čem já mám zapracovat. A z toho kluka se stává naprosto úžasný sebevědomý kluk, který prostě miluje sport, sportuje každý den a hlavně je zdravý. Dřív to bylo takové, tam Tobiášku nesmíš, nemůžeš tolik běhat, abys nebyl nemocný. A ten kluk je prostě úžasný, je to fotbalista. Já jsem našla jakoby lásku ke sportu sama, takže my chodíme spolu běhat, my spolu chodíme cvičit a je to prostě tohle, jak se mi rovná ta rodina, je nesrovnatelný před tím, co bylo. A vlastně nejenom rodina s mými dětmi, mým manželem, ale i vlastně celkově vztahy v mém okolí s mými rodiči, se sourozenci. Takže já neříkám, že to je luskneš prstem a na první dobrou. Je to proces, je to cesta. Ale já mám při tom pocit, jak kdyby ze mě padalo to závaží, ty kila, ty tíhy, ten baťoch, hrůzostrašný baťoch a začíná se rodit nová Jana. No, to já myslím, že už že Janička před Jihem a Janička je teď je úplně něco jiného. A myslím si, že bonus toho, když člověk začne na sebe pracovat,
v metodě jich je, že vlastně to zasahuje do všech oblastí našeho života. Že každý přijde s nějakým jedním konkrétním problémem a i vlastně to tak v té škole života je, že když ty lidi přijdou s nějakým konkrétním problémem, tak se nepracuje jenom na ty jedné úrovni, ale vlastně mění se celý život a ty lidi vedu k tomu, aby si byli vědomí, jakou sílu mají jejich myšlenky a jakou sílu to má, že vlastně ty myšlenky tvoří pak to, co každý z nás žije. Takže vlastně je to taková cesta k zodpovědnosti za svůj život a za to, jak přemýšlím a jaký to má pak důsledky. Takže je to vlastně práce na všech oblastech svého života, i když třeba každý přijde jenom s jedním konkrétním problémem, co chce zlepšit. Jo, souhlasím, naprosto. Janičko, jak žiješ teď? Třeba kdybys tak jedním slovem zkusila vystihnout, jaký je tvůj život teď? V lehkosti. V lehkosti, v radosti a vlastně hodně mi chodí i na mysl, já kdybych vlastně nezačala na sobě pracovat, tak já bych onemocněla. Já to vím naprosto přesně. A protože já bych si tam zmutnila na takové věci, že ani o tom už nechci vůbec myslet, ale prostě já tohle naprosto vím, že tohle je prostě ta nejlepší cesta pro mě, pro moji rodinu a prostě mě to přineslo lehkost, radost a zdraví. Hlavně to zdraví. Mhm. Jak vnímáš teď sebe sama, nebo jak dáváš důraz tomu, co vnímáš, co cítíš? Změnilo se to, jak jsi ten svůj život vnímala předtím a jak ho vnímáš teď? Určitě. Předtím jsem se neměla ráda. Musím říct, že jsem se až nenáviděla za to, jaký vedu život, za to vlastně, jak vypadám, že vlastně nevím ani, co chci. A vlastně postupně za ty roky začínám vnímat tu sebelásku, hodnotu k sebe sama, vlastně k tělu hlavně, protože mé tělo je naprosto dokonalé, je úžasné a já jsem si ho konečně začala vážit, dopřávám mu nebo naslouchám mu, co vlastně to tělo potřebuje, ať se týká jídla, pití, vlastně sportu. Začala jsem na sebe pracovat, zhubla jsem 10 kilo a zjistila jsem, že prostě miluju sport. Já jsem vždycky jako dítě ráda běhala, skákala, jezdila na kole. Ale přes ty jakoby starosti v tom dospělém životě jsem na to prostě zapomněla. Takže si to jakoby teďkom i znovu i s těma dětma opakuju. Takže nejenom, že trávíme spolu čas, ale hrozně i rádi spolu sportujeme. A to tělo je mi vděčné. A já prostě ještě musím zmínit jednu věc, o které nerada mluvím, ale myslím si, že a to byla závislost na alkoholu, kdy vlastně tím, jak já jsem potlačovala sama sebe a jak jsem vlastně byla jak jsem šla přes to ego a rozum a nevnímala jsem se, tak jsem hodně pila alkohol, který mě vlastně dokázal vždycky uvolnit, abych se aspoň na tu chvilinku cítila dobře a zmizely ty těžkosti a problémy z toho života. Ono to sice bylo jakože fajn na jednu stranu, ale pak, když člověk střízlivěl, nebylo ti dobře, zjistila si, že problémy nezmizely a prostě za mě jednoznačně to v tomhle vidím jakoby posun, že já ten alkohol nepotřebuju ke svému životu proto, abych byla šťastná, abych byla zdravá, abych se prostě cítila dobře. Dám si na návštěvě třeba 2 deci vína, neříkám, že ne, ale je to úplně někde jinde. Tak já bych jenom chtěla zmínit, že jsi nebyla nějaký těžký alkoholik, ale třeba, že jsi zdala sklenku 2, aby to nevysvětlilo.
I když samozřejmě i s tím se dá pracovat, i když jsou lidi jakoby hodně závislí, ale jenom spíš to ty vnímala, že to není úplně dobře a Ano. ukázaly se ty důvody, proč vlastně k tomu inklinuješ a v podstatě uměla si to zpracovat a není problém teď, když si něco dáš, ale taky není problém být bez alkoholu. Určitě, jako v žádném případě si nic jako nevyčítat a ba právě naopak si říct, wow, super, pochválit se za to, hele, jsi dobrá, dala si to, jedeme dál, co tam je dál prostě. Tak a ještě bych se Jani chtěla zeptat, jak vypadá teď tvoje komunikace? Jak se toto změnilo? Protože to bylo velký téma, který si taky hodně změnila. Myslíš jakoby komunikace jako s okolím, jako s rodinou? No, ano, s rodinou a komunikace o tom, co vlastně cítíš, jako nenaznačovat, ale říct to třeba na rovinu, anebo podívat se i na to, že vlastně každý má na tom ten svůj díl, co je potřeba změnit. Mě dřív jakoby upřímně nenapadlo, že bych měla jakoby problém s komunikací, ale je pravda, že já jsem vždycky všechno odkývala, kdo mi co prostě řekl, tak to bylo, protože ty seš ta poslušná holčička a tobě to všechno stačí a tak je to vlastně v pořádku. A vlastně během té cesty, jak jsem se začala víc vnímat a přicházet sebe k sama, tak mi začaly přicházet věci nebo začaly mi být zvědomovány, že ono to úplně není tak v pořádku, se jenom upozaďovat a dělat to, co ti řekne ten druhej. A bylo hodně těžký, nebo pořád se to učím, jakoby říct ne. Já už to prostě takhle nechci, mně se to prostě nelíbí. Vlastně dokážu teď navnímat, když se v něčem necítím, když mi někdo něco řekne, nebo mám něco udělat a mně se to nelíbí, tak prostě dokážu už říct ne a říct si vlastně ten svůj názor, ale pořád se vlastně učím pracovat s tím hodnocením a posuzováním, abych vlastně neřekla něco, co někomu ublíží, abych někoho neurazila, ale učím se to jakoby tu komunikaci pravdou a hlavně láskou. Nejenom sama k sebe, ale i k těm druhým. Jo, že dřív jsem se třeba naštvala, nebo jsem se cítila jako ublížená, taková, no, oni za to můžou, že mám takový a makový život a proč mi to řekla, ale vlastně jsem zjistila, že ono to není jenom o mně, ale je to vlastně o tom postoji k té dané situaci, k tomu postoji, jak já si to vlastně navnímám a jestli si to vlastně budu brát osobně jako Jana nebo ne. A že dneska prostě v klidu dokážu říct, hele ne, jestli to prostě takhle nemyslím a jestli s tím máš problém, dobře, ale to není můj problém. Ale zároveň je tam i respekt k tomu druhému člověku. Určitě, to jako v každém případě, určitě. Tak. Janičko, jak se změnilo tvé mateřství? Přístup k tvým dětem? No, s Tobíkem, jak jsem říkala, že je to úplně super. Vlastně, jak jsem byla těhotná s Matyáškem, tak to bylo úplně něco jiného, než vlastně, než mě ovládaly strachy s tím prvním synem, kdy vlastně tam to bylo od začátku, abych ho donosila, aby všechno bylo v pořádku, obrovský strach z porodu, který byl opravdu pak komplikovaný, protože já jsem to jinak nedokázala. A já musím říct, že s tím Matyáškem byly tam jakoby nějaké prognózy, to vlastně musím zmínit, že otěhotněla jsem opravdu rychle, tam nebyl problém, ale byly tam vlastně nějaké trošku menší komplikace v tom prenatálním věku, kdy mi na tom velkém ultrazvuku zjistili, že Matyášek má nějaký problém s ledvinou. A tam jsem se úplně chytala, úplně jsem vnímala, jak do těch starých, těch mých mechanismů, těch strachů. Ale vlastně to jsme probírali hodně na škole života, kdy se to tam rovnalo v energiích, abych já byla v klidu, ale aby se vlastně dělo i to nejlepší pro mýho syna. A
Matyáček, dávat důvěru. abych tam dala tu důvěru, ano, a připustila, že prostě je všechno v pořádku, protože sama bych to nezvládla v tu dobu vůbec. Jako. A já dneska musím říct, že ať byly prognózy lékařů, jaké byly, že nám vlastně hrozily operací, tak já jsem měla obrovskou podporu jihu, vaši obrovskou podporu a rovnalo se to jak u mě, tak i u mýho syna. A můj syn nemá jediný zásah. Je naprosto v pořádku a je to prostě úžasný zlatý kluk, který prostě vůbec nemarodí, který vlastně už odmala si umí říct svůj názor. A i když má svoji hlavu, tak to mateřství, nejsem taková ta úzkostlivá matka, taková, jaká jsem vlastně byla s Tobíkem, že dávám vlastně jemu větší volnost, než jsem dávala Tobíkovi, zároveň naslouchám víc jeho potřebám. A je ten vztah jiný, než byl s Tobiáškem. S Tobiáškem už se musí teď víc pracovat, protože on, jak je starší a jak měl vlastně ty mechanismy najetý ode mě, tak to bylo jiný, ale tady s tím Máťou je to od začátku úplně skvělé, je to prostě náš ňuňánek. No, to je dobře. Já myslím, že ono vlastně výhodou je to, že vlastně i když pracuješ jenom ty sama na sobě, tak přesto se to rovná v celé rodině. A vlastně je to takovej, když ta rodina má maminku, která je vnímavá a která si je vědomá, tak je to obrovský benefit pro celou rodinu, i když třeba ten manžel se sebou nepracuje, i když ty děcka samozřejmě jsou vedený tou vnímavou maminkou, tak to přináší takový soulad do celé rodiny a vlastně život se děje, takže dějou se hezké věci, dějou se i nehezké věci, ale díky tomu, že ty si našla ten svůj vnitřní klid, tak vlastně se to ladí i celá tvá rodina a mění se i tvůj manžel, ať by na sobě jakkoliv pracoval, tak stejně to má dopad jakoby na celou rodinu. A to mi přijde na tom úplně úžasný. Úplně super, přesně tak. Nejlepší na tom je, že vlastně já už dneska vím, jak sama se sebou pracovat. A že vlastně, když je něco, co mi řekne, poznám to i na tom těle, tady jdeš špatně, vrať se k sobě a zavníme, jak to potřebuješ. Takže vlastně už vnímám a dělám vlastně ty impulzy, které mi přichází, abych opravdu nespadla někam, kam nechci. A když náhodou se stane, tak vždycky je tady prostě někdo z těch úžasných terapeutů, který mi to přijde a zvědomí a řekne mi, hele, tady si kývla na něco, co ani není tvoje. Že je to vlastně úžasný zmínit i v tom, že vlastně my kýveme vlastně i na energii hlavně cizích lidí nebo lidstva a ani to nemusí být naše postoje, naše energie. Tady je něco špatně, takže jenom mi to je zvědoměno, já si s tím popracuju a super a jedeme dál. Takže mně tohle prostě přijde super a myslím si, já jsem jako zdravotník, pracuju na rentgenu a strašně mě udivuje, jak spoustu lidí vlastně ti řeknou, že je normální mít umělé klouby. A já vlastně vím, že k tomu ani dojít nemusí, když si necháš pomoct. Když člověk chce, nebo je vlastně na to připraven, tak. A i musí se sebou ale hodně pracovat, tak. Ano. Tak, Janičko, přijde ti, že má to smysl na sobě pracovat? Jednoznačně, protože opravdu energie toho dnešního světa jsou opravdu těžké. Já mám kolem sebe opravdu lidi, co mají hodně psychické problémy, hodně navštěvují psychologi, psychiatry, takže já si myslím, že v každém případě. A vlastně jenom ještě jako bonus jsem chtěla zmínit to, že nejenom, že jsem pomohla a pomáhám sobě i rodině, ale i těm lidem kolem, že vlastně sama dělám terapie. A že vnímám, jak je to úžasné, když prostě vidím, jak těm lidem se ulevuje,
jak jim řeknu takové to jejich jo, aha. A jak se jim vlastně lépe žije. V té větší lehkosti a v radosti. Přesně tak. A to je i cílem naší práce, pomoct těm lidem, aby se vnímali, aby měli tu zodpovědnost za svůj život a aby si uměli i sami vlastně s tím svým životem poradit. Aby byli vědomí, aby vnímali a cítili, kudy je pro ně ta nejlepší cesta. Bez ohledu na to, kdo si co o tom myslí, protože je to náš život a je to na nás, jak my si s ním naložíme a kam to dovedeme. A záleží opravdu na každém tomu člověku, i když mu udělám terapii nebo prostě mu řeknu, jak s tím pracovat, tak ale na každém člověku záleží prostě, jak on si to sám vybere. To si musí každý ten člověk prostě k tomu dojít sám a dát ten život, srovnat si tak, jak on prostě potřebuje, protože každý ty potřeby má jiný. My to za něj nemůžeme odžívat, ani nechceme. Můžeme pomoct a to rádi. My máme taky svůj život a svoje problémy, které si řešíme a každý z nás má svoji oblast, kterou chce někam posunout a co chce změnit. Přesně tak. Super. Janičko, já ti moc děkuji za rozhovor, moc ti děkuji za to, že jsi byla ochotná se podělit se svými zážitky, se svým životem. Děkuji moc. Já děkuji moc za pozvání a bylo to super, Aničko, a měj se hezky. Takže pokud vás Janička inspirovala, tak kurz Školy života začíná 16.4. a můžete se na něj přihlásit přes můj web www.anna-dlouha.cz. Přeji vám krásný den. Ahoj.